stejně mě to rozhodilo, ty vole, to je pičovina. Aha. Aha. A už je to tady, už si vybral ty lucky perky, vole. Už to Subaru je sračka. Ty vole, já jsem s ním odjezdil nejvíc. Počkej, Shepard, trošku zpomal, vole. Ty jsi na něj nadával taky, vole, když jsi stavl ten tuning. Pomale, sorry. Se pak, jestli už. To jde do piče jak kola, děkuji. Vždycky NE! To je, proč to? Aha, proč mi dalo restart? To je sračka. Ne. Nechám. Ty ještě jedno kolo, já už myslím, že mám... Jakože... Jdeme na ty skokanky tady přede mnou, protože mě se to auto hezky při tom doskoku, vole, rozhodí úplně neskutečně. Já nesmím ani zatáčet nic prostě, ty vole. Nevadí. Máme... To je skupek, kurva. Ty ajíčka vůbec neumějí respektovat, ty vole, nikoho. Kde si to nevidím? Tady mě vysvětlí, proč vedou ty dráty do země. Note,